se chytali té na startončáře. Hodně vzadu, chlapi. Jo, hotovo. A je odstartováno, Bčko je na dráze, Štikarský. Já si myslím, že to zatím vypadá to přerozběhnuté Vodka. Pěváte vteřině. Už jsou na místě. Strojník si je tam pohlídá na rozpovači. Hodnotka času je její, takže tam se něco nedaří. Na levém proudu, jako kdyby ten proud nestačil na ty tuhé terče dnešního dne. 37. A budeme zapisovat asi podle všeho jako pokus, protože levý proud.